Tady mají nějakého náčelníka. Tamhle v sklarokrámku jsem pořídil kartu. To je jediný krámek, na kterýho je fronta. Tady je spousta jiných na simky, ale u těch jiných mě prej asi oškubou. Řídí se tady nezřízeně. Je nějaký významný barák. No nic, už se těším do hor. Je to tady vše možný, ale parky a kostely teda to udržujou. I když zas tak to nehrotí s tou údržbou. Tady to obydleli ptáci. No, tak asi na pláž a na kopeček. Costa Verde. No, o 9:30 už je docela klid. Většinou to je horší s tím provozem, co jsem tady zatím viděl. No nic, na kopeček. Tady to je ještě docela bohatý. Já tady hodně čuklů opuštěných. Křížovou cestu tu mají. Pacifik. Prostě tu mají rádi památníky. A Ježíše s rozpřaženýma prackama. Ještěrčička. Pořádnej teda. Milionů lidí. To není pro mě. Tyhle vtáci se tady sně chtějí pářit, nebo co? Ale vychovaný, jsme natočila přestali. Výšková budova je mým domovem. Ještě 3-4 dny. Tak dneska na výlet. Počkáme. The lighthouse and the other is remaining. Yeah. Ahí está, son dos islas. O también conocidos como lobos marinos. Open sea or mainly to the coast to the fishing area. For the others one talk about it was made by the Indians. Similar theories about the desert of Nazca. The next is my thing. I think it was made by the old fishermen and used that to a direction of the ships. Because the high part is a direction south. Like down is a direction north, the left part is a direction east, and the other one is a direction west. My friends, the meaning by estas is by the hours, because you can find the whole island maybe 20 and 22 hours. This one es la velocidad de entre 50 y 60 kilómetros en el agua, muy veloz bajo el mar. 1 kilogram of the guano, the cost is between $5 and $6 per kilo. The Silarian you saw in the first stop was the female, small one, and this one is the bigger. Only station. La nota si es por la humedad.
Pakačina. Slavný město Ika. Tohle není sníh. Takhle to vypadá v realitě. Takhle to vypadá, když si dělají lidi fotky sami v poušti. To je jediná pouštní oáza v Jižní Americe. Tady má vyhrazený pruh jediná autobusová linka v 11 milionovém městě. Jediná oficiální teda. Všechno ostatní je tady chaos. Tak jsem přežil jízdu nadspaným autobusem. Jednej Peruánců. Teďka mám nějakou žrádelní túru na pouliční jídlo. Ještě jsem se neposral, tak už je na čase. Neděle, no. Hlavní market. 5kilometrová cesta plná mravenců. A hlavně plná žrádla. Prostě lidí jak soraček. Takže prej slaví nějakýho svatýho, my si tady žerem. 2 ochutnávky a už jsem přežranej, ty vole. Ještě 5. Tak Chinatown. Tady každá kostka, nebo skoro každá má jméno. Protože takhle si to ty Číňani zaplatili. Řekli Peruáncům, my vám dáme jméno na dlažební, na tu dlažbu, když to tady zaplatíte. To je business plán. Knedlíček. Tak teď nějaký srdíčka. Kupeček. Další papáníčko. Jo. Tohle je teda jiná atmosféra než na našich náměstích. Tady jsou všude lidi, ty vole. Chladno. Na tak 15 stupňů. No. Řekl bych, že Atlantik je slanější. Tak tohle to mám prej sežrat, tyjo. To je výzva. Ani nabrat nejde, to teče ven. Tak ještě střihnu záběry a pak teleport do Huaraz.